Jede vždycky o něho. Jede o něho hlavně. Jede vždycky o něho, mu to tam hodí. To on? Vždycky, když dělají nějakou pičovinu, tak je natočím, ale vždycky jim to hodím na YouTube. On to ví nebo ne? A jak se to tam jmenuje? Počkej, že natočím. Jenom chvíli. Thank you.
Yeah.